Číselný obor 0 až 100, strana 11, cvičení 2. Ještě nám zde zbývá opakované sčítání 10. 10 x 10 rovná se 100, 10 x 10 krychlí rovná se 100 krychlí. Jak jsme se k tomu výsledku postupně, postupným opakovaným sčítáním desítky dostali? Se k nám to ukáže na své kouzelné tabuli. Tak, mělo by tam být jednou krát 10 krychlí. Je to tak, hromádka, přesvědčíme se, zda má 10 krychlí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, žádný problém, věříme, tato hromádka má 10 krychlí. Jenže dvakrát 10 krychlí, dvě hromádky po desítí. Lehce přičteme, 10 plus 10 rovná se 20. 3 x 10 krychlí, 3 hromádky po 10 a rychle přičítáme 10, 20 plus 10 rovná se 30, 10, 20, 30. Uh, jo, je to tak. 4 x 10 krychlí, 4 hromádky, 4 x přičteme 10, 20, 30 plus 10, 40. 5 x 10 krychlí, 5 hromádek po 10. Počítejte 10, 20, 30, 40 plus dalších 10.

10x10 10 krychlí, my to zvládneme i tohle. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 plus 10 rovná se 100, 100 krychlí. Tak, já si myslím, že bychom si tu řadu mohli napsat, protože jsme stále přičítali 10 a to se přičítalo velice snadno. Začali jsme. Od ničeho, 0. 10 a plus 10 20 a dalších 10 30 a když přičtu dalších 10 40 a budu pokračovat plus 10 50 plus 10 60 plus 10 70 plus 10 80 plus 10 90 plus 10 100 konečně se dostaneme zpět do příkladu nějaké to znázornění tady aha to je po deseti, kolikrát jednou, dvakrát, třikrát. Takže třikrát desítka, ani to nemusíme postupně sčítat. 10, 20, 30, narodil se prcek, prcko, e, to je zase něco jiného. Tak to ne, do toho plís nebudu, podíváme se někam jinam. E, tady to je beznázornění. 5x10. 5x10, jednou, dvakrát, třikrát. 4 x 5 x 5, 10, 15, jo, pohouby 5, 10, 20, tam jsem se spletl znova, 10, 20, 30, 40, 50, už dělám hlouposti a pořádně mi to nepočítá. No, abyste se po druhé taky tak nespletli. Ono to vypadá lehce, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, ale chyba se tam udělat taky může, tak si na to dejte pozor.